několika násobně olympioniky, který držel českých titulů, Lukáš Kolečník. Čeká zápas Rusko a poté 30.12. můžete na vlastní oči vidět s Marianem Kišem v Lucerně. Pojďme na co se vidí od dnešního sezřece 27 180 cm, 72 kg. Poté Lukáše Kolečník nastupuje ke svému 27. zápasu. Zasadí 26, postavil 12 karek, vítěz 13 karek, vítěz 12 vyhraných 6 KO. Moderátorem dnes večer Tomáš Kupler! Červenou hru Erik a Vlastimo!